Tak s kulturistikou som začala už, je to 25 let. Vydržet a zajít tak strašně daleko, že skončí na Olympii, tak to je něco neskutečného. The bodybuilding is a beautiful sport. Come on, give it now, now, now. Ta ženská, jaká ta dravost je někdy větší než u chlapů. Vím, že patří k nejlepším 10 ženám v tomto odvětví sportu na světě. S kulturistikou jsem začala už je to 25 let. Předtím jsem dělala atletiku, jsem dělala skok do dálky, sprint. A jak jsem chodila na stadionu, tak kluci se mě ptali, jestli dělám kulturistiku. Tak tu dobu jsem vůbec nevěděla, co to je kulturistika, tak jsem o tom začala číst. Docela mě to zajímalo. Cvičila jsem a po 7 měsících jsem vyhrála hnedka republiku. A to takhle postupovalo dál a výsledky byly vždycky lepší a lepší. A ta forma byla taky lepší, co se mi moc líbí. Bylo, že něco jsem dělala a bylo to vidět. Já jsem chodila do tělocvičny, to vypadalo úplně prostě rezavý železa, co kluci dělali sami. Zima tam byla, sami jsme topili, dokonce na první závody jsem spala tam posilovně a sama jsem topila, protože jsem byla před závodama a moje bydliště bylo od posilovny tak asi tak 25 km a nechtělo se mi dvakrát denně jezdit sem tam, takže jsem tam přespávala a můj táta chodil za mnou a vozil mi jídlo. S Margitou jsme se potkali poprvé na posledních federálních závodech v Ružomberku. Já jsem reprezentoval Českou republiku, ona Slovensko, a tam jsem ji viděl poprvé. Já jsem de facto její trenér, manžel, manažer a poradce, co se týče výživy nebo doplňků stravy. Takže tady z toho hlediska se vzájemně doplňujeme, protože máme stejné zájmy. Takže proto asi nám to takhle vydrželo docela dlouho. Margita v posilovně je strašná dříč. Ona nenechá nic v náhodě, v podstatě všechno poctivě odcvičí. Stejný zásady má i v dietě. A samozřejmě ty posilovně nevynechá ani jedno opakování, všechno je tak, jak má být. V podstatě vždy je tam, kde má být a dělá tolik opakování, kolik má udělat. Co se týče tréninku, tak Margita tréninkový plány si sestavuje sama. Ale trénuji s ní minimálně jednou týdně a dívám se a případně pokud by se objevil nějaký stereotyp někde nebo pokud něco vidím jinak, tak to s ní proberu a samozřejmě je dobrý, že mě poslechne, eventuálně pak modifikuje, změní trénink. Takže tady z toho hlediska si myslíme, že je to dobrý doplňování. Hard as you possibly can. Use every muscle in your body. Pull. That's it, right there. Pull. Harder. Okay, good. Working with athletes is extremely fascinating, very interesting. Working with most men, I find that they're, I hate to say this, but a little lazy. Most big, muscled men don't want to really go there. Working with a woman is a different story. A woman realizes that a certain thing will get her in better condition, make her look better. They quickly adapt to what is said, what's listed, what they have to do. Margita is the typical
female athlete who's superior. There's nothing she won't do, nothing she can't do. Now, if I suggest something to her, she'll do it to the best of her ability. And I like working with women very, very much so, especially you. You have the ability to really do exactly and more than what I suggest. Most men, oh no, no, it's not too hard, okay? Which is, I think, I found that in Margita. She has that feminine, but yet athletic acumen where she's willing to go the distance. It's very important. Setup, standing here, warming up, it's like not even putting the bar on your back. It's how wonderful it is. You have to really have this church-like, spiritual, yoga-like, zen-like connection. Tak nejradši cvičím vršek, protože vždycky ten vršek nějak moc jsem nemusela cvičit, vždycky to rostlo. Co je nejhorší u mě, tak to jsou nohy, ale já si myslím, že poslední dobou jsem to taky docela dobře vypracovala. Mám je rozdělený, úterý cvičím předky, čtvrtek cvičím zadky noh a sobotu cvičím celé nohy. Zaber, pořádně. Jo, to je ono. No, ženská kulturistika je tvrdší jak chlapská. Chlapská je moc tvrdá a ženská je ještě tvrdší. A já si myslím, že u těch ženských je to strašně náročnější a strašně tvrdší. A já sám si to ani nevím představit, protože jsem chlap. A je to pro ta ženská kulturistika je pro ty ženy strašná oběť. Poznáme se, když já si dneska pamatám, jak Margita poprvé jsme seděli v Hradci a Margita byla těhotná, takže já ji poznám jak člověka a samozřejmě, že to, co dokázali, alebo co všechno udělali, jak daleko zašli, tak ani já samotný bych to nepředpokládal, protože tak, jak jsme se bavili v prvé otázce o té ženské kulturistice, tak vydržet a zajít tak strašně daleko, že skončí na Olympii, a dokáže tak dlouho udržet fantastickou formu a ještě se zlepšovat, tak to je něco neskutečného. Kdo bude kstít? Já si myslím, že Pavel by měl polejvat. K tomu by se mělo něco popřát, takže co popřeje Margitě? Já jí přeji příští rok Olympii, ale teď to myslím vážně. Jo? Jo! Jo! Na Olympii! Ta Olympia, to je prostě absolutní vrchol, že když už se dostanete, tak to už je pro vás velká, obrovská odměna. Už to pro vás je vítězství. A to je jak u chlapů, tak u ženských. Takže ten, co je první, alebo je poslední, tak všichni jsou vynikající. Otázka je, ten den, jaký mám, prostě jak mi klapne forma, jak se dostanu do fazóny. Vůbec ten den se musí sejít strašně moc věcí a ty vám musí právě pomoct mezi těma nejlepšíma. Tak si myslím, že každý jeden sportovec o tom touží, o tom sní, aby se jednou dostal na Olympii. Není to lehký, je to docela dlouhá cesta, mě to taky trvalo dost dlouho, ale si myslím, že když se tam někdo dostane, nominuje, tak si to zaslouží a stojí to za to. Je to krásný. Příprava na takovou soutěž, jako je Mr. Olympia nebo Olympia Weekend Las Vegas, je
namáhavá záležitost, nejen fyzicky, ale i psychicky, protože člověk musí dodržet zásady tréninku, zásady výživy, přísný dietní plán. A myslím si, že pokud to někdo nedá hlavou psychicky, tak je ztracen v tom, protože fyzické cvičení je jedna věc a druhá věc, aby to člověk skutečně dodržel a ty zásady všechny i psychologicky zvládal. A tam se to láme. Tam je o těch vítězích, tam je o tom zápalu, o tom, jestli ten člověk pak skutečně se dostane mezi ty nejlepší, jestli vyhraje. Já si myslím, že tady z toho hlediska je tam ta linie hlomu. Tonight she competes tonight. Yes. Good luck. I'm gonna try to watch you. And you're so beautiful, and you look so amazing. I just pray that you do so well. You deserve it. Thank you. Thank you. My little boo-boo. Oh my goodness. De facto můžeme říct, že kdo už pojede na Olympii do Las Vegas, nebo kdo se zúčastní té Olympie, tak je na vrcholu, protože to je mistrovství světa, všech mistrovství světa. Shanika Grant má prostě takovou genetiku, že to nejde porazit. A vypadá nádherně. Krásně vypracované tělo, hustý svaly, krásný dlouhý pas, detaily, prostě nádhera, paráda, to nejde porazit prostě. Professional, beautiful lady, a wonderful mother from what I can see in the pictures with her and the children, and we just love her. She's been great since we've been with her for the past 5 years, and she's a real wonderful woman to be a part of. So thank you so much for being a part of our team. I greatly appreciate it, and we always wish you the very best. Margitu si pamatuji výrazněji z roku 1992, když jsem dělal mistrovství Evropy v Ostravě. Tam jako velmi mladinka závodila v kulturistice žen, byla úžasná, samozřejmě bez výraznějšího úspěchu.
protože byla skutečně čtenka mladá. Co bylo určitě velmi důležité, byl její start na Czechia Pro v Ostravě, kde byla kategorie profesionální fyzik, kde ona startovala, vyhrála a tam s tímto vítězstvím se kvalifikovala na Ms Olympia. Potlesk pro všechny závodnice pro Women's Physique a hlavně pro vítězku Margitu Zamolovou. Na Ms Olympia startovala už po několikáté, v letošním roce byla tak výrazně fantastická, že si myslím, že měla být v lepším umístění, než skončila. I tak její umístění je nejlepší, co se týká historii ve ženském fyzik v České republice. A eventuálně byla to všechny byla pro to, aby jste to točili šup. Jo, to tam dá. Jo, to tam dá. Já to musím začít trošku obšírněji, protože Margitu znám strašně dlouho. V podstatě, kdy přišla holčička bez svalů a vždycky měla trošičku problém s pohybem. Ona je skvělá, co se týká přípravy, je to dříč, skvěle drží dietu, ale prostě někdo ten pohyb v sobě má a někdo ne, ale ona se projevila i jako ohromný dříč v téhle, prostě v tomhle tomu dieti a prostě dřela a dřela. A já si myslím, že v rámci svých možností se vypracovala na své maximum. I když pořád ty připomínky mám, já jsem hrozný kritik. Ani Margita, ani já, my nejsme, jak se říká, koncepčně postaveny od Boha jako ty královny, jo? Takže my jsme museli strašně moc bojovat a Margita to dře úplně příkladně. Takže jako se prokousává dopředu a já si myslím, že ještě má před sebou nějaký ten rok, kdy ještě může urvat pořádný výsledek. Ta ženská, jaká ta dravost je někdy větší než u chlapů a stejně budeme zase větší a větší. A teďka nevidím, když si porovnáme ty fotky jako klasické kulturistiky, ženské a women's physique, já v tom takový rozdíl nevidím. Je to jenom o koncepci těla jednotlivých závodnic. Některé vypadají brutálně, některé vypadají estetičtěji, ale pořád je to kulturistika, ať se to jmenuje jakkoliv. Margitu jsem měl možnost fotit už mnohokrát, za posledních 5 let, možná 10krát. S Margitou se mi spolupracuje velice dobře, protože je to dlouholetá sportovkyně. Víme oba, co chceme a vzhledem k tomu, že v posledních 5 let fotíme velice intenzivně, velice často, tak už se shodneme na spoustě věcí a Margita za těch posledních 5 let, kromě té své celoživotní dlouhé sportovní kariéry, tak za těch posledních 5 let udělal obrovský kus práce, co se týče pozování a co se týče celkové prezentace, takže je to pro mě, musím říct, snadný focení. So hi guys, I'm Ulf, Ulf Bengtsson. I'm originally a Swedish Viking, yes? And I actually, as a part of my vast long life, I also was a bodybuilder. But I was a bodybuilder back in the 70s. That bodybuilding is a beautiful sport. It affects your body, it trains your mind, your discipline, and the way you view life of what you can become. Come on, 3 more, come on, 2 more, yeah. We look at her as a Czech woman bodybuilder. We are looking at an amazing development of female training, exercise, where she trains like a super athlete every day,
under supervision from professionals that help her to reach the maximum of what a woman can achieve in muscular development and physical fitness. So I would say that if you compare the old school ladies from the beginning of fitness and training and bodybuilding, Margita is illustrating the extreme development of what women can do in exercise and muscle development. They are such athletes, such dedication with the modern science of training that I'm so impressed of. I wish personally that I could see Margita compete. I know she competed in Ms Olympia now in Las Vegas and she did great results, but I would like to sit there next year and actually be a part of to see what this Czech woman champion can achieve. So I would say, watch out for Margita. She's gonna be one of the absolutely top female bodybuilders of the world. Margita Zamolova sa na súťažných pódiach pohybuje 90. rokov. Má teraz za sebou mimoriadne úspešnú športovú kariéru. Jej výkonnostný rast svojho času pozorne sledoval šéf-redaktor Maslen Fitness Ludovít Major. Dnes sa z jej úspechov tešíme nielen v redakcii, ale i celá odborná verejnosť. Margita Zamolova je mimoriadne svedomitá, cieľavedomá, čo dobre odráža jej prístup k tréningu. Z môjho pohľadu bolo len otázka času, kedy prenikne do úzkej svetovej špičky, čo sa jej už i definitívne podarilo. Hoci slávne ženy sa netriafajú do vkusu každému, Margita Zamolova predstavuje presne ten typ športovej ženskej krásy, na ktorý máme v redakcii prevažne samé pozitívne ohlasy. Tak Arnolda som už párkrát potkala, dokonce sa mi povedlo i sa s nimi vyfotiť. I nedávno, my sme byli v Budapešti ve flexičnom cvičiť, on tam cvičil vedle mňa, takže som měla i tú možnosť sa koukať na to, jak on cvičí. Finisher is Margita Zamolova. The first time I came here, I got it by going further down and going over the mountain. Hi, this is photographer Bill Dobbins in Los Angeles. Recently, I had the opportunity to do photos with Margita Zamolova, and I was impressed with a couple of things. For one, she had the good sense to hire a professional photographer instead of letting just somebody with a digital camera do the photos. Those photos are not memorable, and they get easily lost in the noise. The second is that she showed up in such great shape, because I know how to shoot people who are in great shape and make them look really good. But if they're not in shape, I can't make them look in shape. In the same way that I couldn't photograph Hillary Clinton and make her look like Angelina Jolie, or Donald Trump and make him look like Tom Cruise. So again, I was impressed with two things, that Margita had the sense to book a professional photo shoot, that she showed up in shape, and that she was really hardworking and cooperative. So I think a lot of other women who want to promote themselves the way Margita does should learn from her example. Tak jako vydavatel časopisu Svět kulturistiky mám možnost setkávat se s mnoha vynikajícími profesionálními závodníky, a to i jak domácí, tak zahraniční scény. Někteří z nich se objevili i na titulních stránkách našeho časopisu. A Margita se na této nejprestižnější straně, tedy na titulce, objevila skutečně několikrát. Důvod je naprosto zřejmý. V České republice je nejlepší profesionálkou a ve světě patří k absolutní špičce. Je neuvěřitelné, jak ve svém věku, i když o ženách by se to asi říkat nemělo, nicméně u ní asi můžeme, protože
je jí 47 let a je zvláštní a zajímavé, že právě v tomto věku dosahuje jedny z nejlepších výsledků, jakých vůbec kdy dosáhla. Je to asi tím, že dokáže jednak perfektně cvičit, perfektně má perfektní stravu, perfektní zázemí a to i ve chvíli, kdy v současné době má dvě dcery, dvě dospělé dcery, ovšem její manžel Franta jí pomáhá. Určitě je třeba říct, že její výsledky nejsou určitě náhodné, jsou podtrženy cílevědomou vůlí, pílí a myslím si, že pro mnoho závodníků a závodnic může být příkladem i v budoucnosti. Margita je jedna z prvních profesionálních sportovců v České republice, která plánovaně využívá moderní metody genetické analýzy a genetických predispozic, plánování výživy, prevence, tréninku. Co se týče svalové struktury, po analýze genů ACTN3 a ACE jsme zjistili, že je talentem pro silové sporty. Pak dále při maximální kapacitě kyslíku je u ní vyšší než u průměru obyvatelstva, což je samozřejmě pro sportovce výhodný. Připravila se pro ní speciální směs individuálních mikronutrientů, vitaminů, minerálů, antioxidantů na míru na základě jejího genetického vyšetření. V rámci zdravotních vyšetření jsme u ní provedli kompletní farmakogenetický rozbor, farmakogenetickou analýzu a na základě všech těchto genetických dat se pro ní vytvořila jedinečná sada kosmetických produktů na denní užívání na míru. Denní noční krém a pleťové mléko. Pro profesionální sportovce celosvětově i v rámci České republiky je takováhle genová analýza, dá se říct, už nezbytná a o to se stará evropská společnost FitGen SE. V zahraničí si myslím, že je tam větší rovnost, že Margita, když třeba soutěžila v New Yorku nebo soutěžila v Londýně a tak dále, tak bylo tam spousta fanoušků, jako kdyby byla Čechák. Takže si myslím, že v zahraničí to vnímání kulturistiky je demokratičtější a tohle ještě chybí, aby tady se to zrovnoprávnilo a člověk to dokázal využít líp. A myslím si, že i z hlediska sponzorů, aby dokázal získat lepší sponsoring a větší podporu, tak musíme to tady posílit a víc propagovat. Margita je nejenom prototypem fantastického sportovce, naprosto zodpovědného k přístupu tréninku a ke všemu, co k tomu patří, to znamená k výživě. Ale taky je skvělou mámou a dokonce s manželem pracují na zajímavých projektech a taky pomáhají sportovcům k vynikající pokožce na pódiu, což je velice důležité. Takže její záběr je enormní, ale pokud mám hodnotit hlavně její kvality po sportovní stránce, tak jednoznačně jsem přesvědčen o tom, nebo jsem vím, že patří k nejlepším 10 ženám v tomto odvětví sportu na světě. Potlesk pro všechny závodnice, pro Lomec Physique a hlavně pro vítězku Margitu Zamolovou.
could be larger than life, bigger than the world. Living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Yeah. Times are changing everywhere. Do we dream and do we dare? It's up to you, the door is open wide. Feel the rhythm of today, learn the part and join the play. The world is here, let's take it for a ride. You could be larger than life, bigger than the world. Living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Larger, larger than, bigger, bigger than. Living hopes and dreams, every boy and girl. You could be larger than life.